Čau lidi, tady je Dino.cz a vítejte u mého dalšího let's play. Teď by to měl být čestý let's play. Ano, a tadyhle nic není. A asi přestoupím na cech pátky na Petmar a spol, protože... A Petmar a spol tady. Možná na ně přestoupím, nevím. Protože, že by celý ten cech šel k nám, teda k ním, mají to tady víc vylepšený, koukám. A tuto věž mají taky víc, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, to by se docela hodilo. Takže je to sice horší, a nevím, jestli to je horší jméno, ale je to jedno. Tak tadyhle horší, sice tam mají horší pozici, ale jako mají tam docela ten zubedej ten zlatý poklad, to by se mohlo hodit. A když tam budu dávat hodně moje, ty moje penízky, ty moje peníze, tak jak by to mohlo, se to mohlo docela hodit. Takže takže je tady, všimla jste si, že jsem si změnil jenom vlasy, nevím proč, prostě mě to napadlo, že si prostě něco změním. Jestli jsem si řekl, že jsem si dal barvu vlasů, dal jsem si místo tohohle, protože jsem si dal jen tohle. Mohl bychom si změnit vlasy rovnou. To je úplně blbě. Tak asi to nechám takhle. Jestli není. No tak a stávně, to mě to je jenom jeden zlaťák, to je hodně dobrý. U toho bychom si mohl trošičku zavsázet. Hubičky asi ne. Teď mám málo. No, asi ne. Se nebudu... Nebudu asi vůbec sázet. A můžu jít asi na jiný účet. Takže jdu... Na set 15, Trobodino. A ano, tady mám dobrou hluku. Ano, tadyhle souboj. Já to trošičku zlasím. Ano, takže já jsem věděl, že jsme to vyhráli stejně, to je jedno. Tak. Ježi, tyjo. Zkusím. Už teď si získávám. To je můj... Tak. Ano, a moje báseň. To radši nebudu. Budete... Tak. A všimli jste si asi jedný věci, že tady mám epic. Ano, je to velmi dobrý epic. Co si myslím, že je dobrý. Dostal jsem ho z podzemí, že jsem porazil toho kostlivce a mohl by jsem už pomalinku dát toho nemrtvýho. Musím dát, no tak už ho nedám, ale bylo to hodně děsný. Vidíte, je už to hodně děsné, takže já si to asi teďka na tady tom budu hodně hrát. A budu se muset nějak vylepšit, takže... Ano, a takže tenhle si opouštíme. Tak a teda můžu jít na 15 a tady mám souboj s krysou. Bytlo krysou. Ano. Tak a dostal jsem houbičku. Ano a máme 26 houbiček, jsem strašně rád, protože... Hele. Je to lákavé. Ale potřebuji i na ten druhý. Takže... Já mu hned Marku... Tak, já tady mám... No, no, když tak můj Skype, já si to tady... David.jansta1. Ano, o... Já mu odepíšu, co se za koho jsem mu psal.
No, omlouvám se, že to píšu teďka. A já bych jsem to asi, naště bych jsem to nemohl ukončit. Jo, to je ještě pár minut teprve, takže... I když tohle by mohl být krátký let's play, já si ještě asi ukončím tím, že neútočím na někoho z nich. Toho pána temno vůbec nedávám. Tohle taky. A toho už, no... Ano, tak. Takže hrůznou tarantuli teda zkusíme. Ano, tak zkusíme hrůznou tarantuli. Teď. To se užijeme. Asi to prohraju. No, tak jsem to prohrál. Něco. No, to aspoň doskusit. A když jsem to prohrál. Vidíte, nemám pro ní. Ani kousek šance. Ona se taky upraví, ale nějak. Vidíte? To prostě nejde. Tak nic, no. Něco bych asi tady si nebudu vylepšovat nic. Mám už tě na dva dny. Já si teda nebudu teda, já si teda už rovnou koupím, prodloužím toho. No nevím, no. Tak, já se ještě nakonec prodloužím tady. A to je asi všechno. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo a dejte like, odběr a tady ty blbosti. No ještě, hele, ještě tady můžu, vidíte, bitvu. A 25 tisíc zase kolem, nevím. 15 tisíc asi, já nevím, to je jedno. Tak. Já teda si tady vezmu hůl a zautačím třeba na tohle, ne? Tohle taky ne. Kná. Tady to. Ale docela dobrý. Co trojka. Ale mě nemá šanci. To bylo hodně jasný. Mau zase. Takže mám tady i jinou věc. A ona mě volá, takže... Já už se ukončím, takže čau.